Poklop se uzavírá a my sjíždíme výtahovou šachtou 30 metrů pod zem. Tak hluboko je totiž umístěn nový kolektor Hlávkova mostu, který slavnostně převzalo vedení Prahy z rukou stavebních firem. Tunelem, který spojuje břehy Vltavy, teď povedou veškeré inženýrské sítě. Ten profil je 3x 4,5 metrů a jsou zde vlastně uložené veškeré inženýrské sítě, které jsou v současnosti, případně v budoucnosti, jako jsou plynovody, silnoproudy, slaboproudy, rozvody, signalizace, voda, plyn. Vyrazit to nebylo jednoduché, pohybujeme se v souvrství, které jsou zde jak už vinnické, kde jsme teda museli použít novou rakouskou tunelovací metodu, tak potom v druhém souvrství jsou to břidlice, kde jsme používali takzvanou razicí frézu. Stavba kolektoru byla zahájena v září roku 2016 a stála celkem 550 milionů korun. Výhody kolektorů prosazovalo už bývalé vedení města. Zjednodušují totiž monitoring a servis veškerých inženýrských sítí. Tím pádem se při nějaké poruše nemusí rozkopávat celá ta ulice. Taky to umožňuje, aby byly na těch ulicích stromy, protože každá síť má své ochranné pásmo a ta ochranná pásma se často tak překrývají a je jich tam tolik, že vlastně třeba pro ty stromy nebo pro nějaké veřejné prostranství tam vlastně není místo. Pod Prahou už v tuto chvíli vede síť kolektorů, která v součtu dosahuje délky 90 kilometrů. Praha chce v jejich výstavbě pokračovat i nadále. Praha má unikátní síť kolektorů, kterou nám může leckde ve světě být záviděna. Další kolektor, který plánujeme v řádu, řekněme, několika let, tak je to kolektor v horní části Václavského náměstí. Nový kolektor konečně umožní začít s opravami Hlávkova mostu, který je v nevyhovujícím stavu. Právě jeho stav totiž stojí v cestě dalším opravám, které jsou nutné na navazujícím mostě v Bubenské ulici. Jan Varga, Televize Praha.